Ahoj kamarádi, krásně prší, ale to mi nevadí, protože já vyrážím za každého počasí, ať mrzne, nebo praží slunce, nebo prší, že? Takže paráda, krásný počasí, mně se to líbí, v přírodě bude klid. No a kam vyrážím? Vyrážím opět do Posázaví, do okolí Čerčan, na jeden krásný srub, takže bude nějaká bašta, nějaký vaření. Za chvilku mi vlak odjíždí, takže já valím na vlakové nádraží a pojedu tady z Chlumce nad Cidlinou, směr Praha. Tam nakoupím zásoby na Hlaváku a potom pojedu do Čerčan a dále motoráčkem kousíček, pár zastávek a potom to už bude na flek kousek. Tak já valím na ten vlak a ozvu se. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high.
Tak kamarádi, jak jste viděli, dorazil jsem na Sázavu, tady do Hvězdonic. Tady jsme si ukázali takovou zajímavost, a sice mostek, kterým prochází cesta a zároveň tam protýká potůček. Kamarádi, to je z Podubí a je v kilometru 40,5. Krásné místo. A potůček Doubravice, který jsme si ukázali pod železničním mostkem, zde u jezu se vlévá do řeky Sázavy. Kdybyste, kamarádi, cítili tu vůni těch kopřiv a ty vody, to je pecka. Je krásný mokro, je po dešti, je krásný vzduch. Co to? To jako mám líst nahoru po stromech? Ano, ano. Zanedlouho řeku Sázavu opustíme a půjdeme vysoko do kopce. Takže kamarádi, v tomto místě u železničního přejezdu řeku Sázavu opouštíme a vydáme se do kopců. Ale než vyrazíme, tak vám řeknu takovou zajímavost, a sice to, že tady vlak projíždí hradem. Vlastně na tomto místě jsem byl na vandru v lednu, takže to asi znáte, ale kdo neznáte, tak vám to ukážu. No, ukážu.
Já jsem vám to už totiž ukazoval. Pozorný divák si všiml, jak jsem vám natáčel ty záběry z toho vlaku, tak tam skutečně projíždím hradem. A je to právě v tom místě tady za mnou. V tom videu z ledna jsem byl přímo u ty brány toho hradu. Jinak je to hrad Stará Duba. Tak jo, dost bylo kecání a jdeme nahoru. Kdo si pamatuje na moje video z ledna, tak ví, že tady byla ledovka. Ta už je samozřejmě pryč, ale ten kopec je stejný. Tady je krásná studánka. Jinak co se týče dnešního vaření, mám tam letý maso, vejce, strouhanku, nějaký koření. Samozřejmě nechybějí minerální a léčebné prameny, že jo? To musí být. No a mám v plánu dělat karbanátky. Takže já se těším. Na flek to už mám opravdu kousek. Takže já se zabydlím a dáme se do toho. Ale kamarádi napřed, to asi chápete, dám si to pivo. Protože od vlaku to je sice kousek, ale je jako, že jo, je příjemně, jo, to jo. Ale je dusno, jak v prádelně. Takže to tam zahučí a zasyčí. Tak, milí kamaráde, je tady ta pravá chvilka. Šedý vlk začíná vařit. Jak jsem teda říkal, dělám karbanátky, takže mleté maso. Karboše budou na sádlíčku z prasátka. A tady jsou další věci, které potřebuju. Strouhanka, koření, hořčice, cibule, vejce. A až to bude hotový, tak si k tomu dáme jalapeňo papričky. Tak kamaráde, všeho nech a jdeme na to. A pozor, začínáme. Mám tady mletý maso, dáme ho do ešusu, přidáme vejce. A hele, už to pojede. Mám tady vajec, že to bude ještě na snídani. Tak, dáme nějakou hořčici, ať to má chuť, že jo? Nešetříme, že? Přidáme bazalku. Chtěl jsem koupit majoránku, ale v Praze na hlavním nádraží bohužel neměli, takže aspoň ta bazalka. Tak.
nějaký pepř. Výborně. No, teďka to promícháme a zahustíme strouhankou. Ale říkám, i když je počasí takový mokrý, koukám na teploměr, nějakých 13 stupňů, tak žízeň i tak je. Tak. Kamarádi, pozor. Moment. Aby ten vandr lépe pokračoval a aby se ty karbonátky nepřipálily, tak bych udělal jednu věc. Už asi tušíte, co se bude dít. A připil bych si na krásný vandr. Mám tady tajné léčebné prameny tajného složení. Tak. Kamarádi a kamarádky, na zdravíčko. Já si dám moji oblíbenou kuksičku a hnedka jdeme dál. Ano. Výrobně, jak říká Míša Kalkulus. Ahoj Míšo. Tak. Dali jsme tam 3 vejce. Uvidíme, když tak dáme další. Sádličko samozřejmě je nachystané na opejkání. Tak. Já tam takhle ještě přidám tu strouhanku, protože je samozřejmé, že tam zkrátka půjde. Jo. A jdeme patlat. Ano, kamarádi. To je část, která je teda trošku méně příjemná, co si budeme povídat. Ale udělat se to musí, že jo. Tak já jsem nyní přidal cibulku do té směsi naší. Dále to obalíme ve strouhance a vytvoříme karboše. Tak. Nastává další patlání. Tak, uděláme karboše a pak už budeme smažit. Jestli se ptáte, kde to budu smažit, tak odpověď je taková, že v tom ešusu. Karboše mám hotové, rozpálím sádlo a jdeme smažit. Abych řekl pravdu, na tuto chvíli jsem se těšil. Jak vidíš, mám to hotový, karboše, ušáci a jdeme smažit. Tak, nachystáme tady vařič. Dáme sádlíčko. A už to pofrčí.
Ahoj kamarádi, já přeju krásný ráno tady z Posázaví, začíná svítit slunko, co se týče noci, ta byla perfektní, okolo 12 stupňů, teďka kolem 9. hodiny už je okolo 15, takže spalo se krásně, já jsem spokojený, káva už je uvařená, na snídani uděláme míchaný vejce, hezky na sádle, na cibulce, do toho nějaký to koření ještě dáme chlebík, takže bude perfektní snídaně. Co se týče včerejška, tak trošku jsem tady pracoval, protože tady v okolí i kolem toho hradu je spousta vývratů a bohužel jeden strom i spadnul tady na srub. Naštěstí ne úplně na srub, ale zachytil se tady o skálu. Co se týče toho stromu, je asi půl metru nad strubem, tam u komínku. Ale naštěstí, jak říkám, zachytil se o skálu, takže to dopadlo ještě dobře. Tak jo, dost kecání, já jdu dělat ty vejce. A když bude čas, tak ještě ukážu ten hrad. Jdeme na to. Tady vidíme ten vývrat. Tady se vyvrátil z té skály. No a krásně si tady sednul, tady v pozadí na tu skálu. Mám nachystanou cibulku, tak to osmahnu na sádle, přidám vejce a bude dobrota. Kamarádi, já mám zbaleno a nyní se půjdeme podívat na hrad Dubá. Tento hrad byl založen ve 13. století, založili jej páni z Dubé a byl dobyt roku 1404 a od roku 1525 je uváděn jako pustý. A od roku 1648 je uváděn jako hrad Stará Duba. Ještě bych dodal, že tento hrad Duba byl součástí městečka Odranec. Městečko Odranec rozkládalo podél řeky Sázavy a s hradem Duba bylo propojeno hradbami. Zbytky brány jsou dodnes patrné hnedka u kolejí. Tam půjdeme v zápětí. Takže dnes vlastně vlak projíždí hradem. A nyní se už díváme na největší část, která se zachovala. Je to krásná zeď. Tady máme další zbytky. Krásný pohled do údolí.
Tady máme dokonce nějaké informace. Tak se na to podíváme. V pozadí další ohniště. Tady jsou další zdi. Tak, tady máme krásný obrázek. Jak jsem říkal, že hrad Dubá byl součástí městečka Odranec, tak tady je to městečko, tady máme Sázavu, tady je hrad Dubá a bylo to propojeno hradbami. Dnes tudyma jezdí vlak. A zachovala se brána, jedna z brán, teďka nevím, jestli to je tato nebo tato. Já bych řekl, že to je tato, ale nejsem si jistý. Nicméně k té bráně se hnedka vydáme. Ať to máte se vším všudy, že jo? Tak, tady jsou nějaký další obrázky. Krásný. Dneska to fouká. Tady je další ohniště. Dneska to fouká, ale hlavně, že už neprší. Ještě se podíváme tady dál. Tam jsou další zbytky. Takže už je mi to jasný, respektive, že se blížíme proti proudu řeky a hradby jsou až tady, takže na tom obrázku ta brána byla jakoby ta bližší, ta, která je zachovala. Už mi to došlo. Zde je dokonce zbytek nějakého okýnka, taky krásný pozůstatek. Ještě to obejdu. Z tohoto záběru je krásně patrné to, jak ten hrad se v tomto místě lomil.
A tam nahoře, tam se nachází ta zřícenina hradu, duba. No a cestou dolů k té bráně vidíme krásně zachovalé hradby. A zde máme pravděpodobně zbytek jedné věžičky, která byla vidět na tom obrázku hradu. A zrovna nám projíždí vláček. A zde máme další zbytky hradeb. Dole jsou už koleje. A hnedka za nimi jsou zbytky té brány, o které jsem říkal nahoře. A to je poslední pohled na hlavní bránu a nyní se projdeme městečkem Odranec. Městečko Odranec od řeky Sázavy chránily hradby. Ty jsou také patrné. A nyní už vkráčíme do městečka Odranec. Tady je dřeva na celou zimu. Je tady krásný flek. Krásné místo. A i zde jsou další hradby. Ta hlavní brána je tímto směrem asi 200 metrů. A zde máme další flek.
a další hradby, které vedou až nahoru, respektive vedly. Takže i zde městečko Odranec skončilo a i já končím zde svůj vandr a razím na vlak. Kamarádi a kamarádky, tak to je z vandru všechno. Mějte se krásně a zase někdy u šedýho vlka. Ahoj!